Utkání rozhodl střídající hráč Pavel Moulis. Pavle, jak si vychutnáváte tu výhru tady na Letné? Tak vychutnáváme se to určitě hodně, protože na Spartě se jen tak nevyhrává. Myslím si, jestli se nepletu, Sparta tady neprohrála tady v tom roce. 18 zápasů řadě. My jsme dneska porazili a musíme se to vážit a jsme za to moc rádi. No. S jakými úkoly jste šel na hřiště? Aby jsme tam něco vyřešili dopředu, protože tam byly okýnka. Sparta se hrál na tři zádu a trenér říkal, ať to musí rozbírat do line a vyšlo to jednou, no, takže super. Za toho stavu 0-0 cítili jste, že byste tady ten gol mohli dát a případně vlastně i vyhrát? Jo, tak myslím si, že Sparta od začátku zápasu prostě nebyla v pohodě. Není to ta Sparta, jak prostě všichni známe a asi si prochází nějakou krizí, ale takže jsme dneska cítili tady, že můžeme něco tady urvat, no, a naštěstí se nám to podařilo a vezeme si strašně důležitý 3 body. No.